den, Brno, Jedovnická ulice, je tady frmo jak blázen, ale to je dobře, protože my víme, že plná nádrž zdarma prostě funguje. Skvělý, super, úžasný. Jsme v půlce tankování, takže stále ještě máte šanci natankovat. Super den. Poslouchejte Rádio Krokodýl a zítra zase s plnou nádrží zdarma. A zítra pro vás máme velké překvapení.